Brzíš, brzíš, beri, jenom brzíš! Tomovi, nej blok! I se fela! Pepino, Pepino, pojď ti 19. Tak, tak! Pumpuj, pumpuj. Výborně! Jo! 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 Výborně. Probíhej, jo? Jo, jo, Pirlo. Jo. Hej! Koleso, zůstaň, koleso, zůstaň. Beri. Navrat, navrat. Ivo, jistěre, seb. O, por, nový serek. Zkuzo! Go! Go! Go!
ty! Osobně. Máme Moudra se jako střediáka v lajně. My to hrajeme přes na lůj stranu. Tak jsme hrát Sigi a Moudras a hráli bychom tady nahoru. Jste neměl vůbec dostat. Byl tam. Vnímej to, jo? Volně. Meďo, když napadáš s Moudrasem, musíš jít z druhé strany, jako zemní. Stop! Sobě! Hej! Pane, rychlej! Hodeme hráče!